Čau, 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 tady je Jan Olivosto a vítejte u dalšího Let's Playe. Tentokrát z... Sranady. Přesně tak, já se tady otevřu Tiger. Cítíte tu sílu? Oh. Jsi to zničil. Ne, pardon. Zapomněl si přivítat hráče Nerviana, takhle. Já. Čau, lidi! Sorry, já jsem zapomněl na to jméno. Ty jsi zapomněl na mě? No jo, celý boss, Olive. A na tady, kde jsem nezapomněl, takhle obvykle. Vlastně, obvykle. Pepsi, to je ta reklama, ne? Ne, to je na Coca-Cola. To je co jinýho. No promiň, zase člověk plete. No to je, ale to trochu větší fail. Pojď bič toho mikrofonu, neboj se. On mi ukousne, on je chlupatý. Já, promiň. No ty mluvíš o psovi, tak sorry. Ne, no, kurva. To mikrofonu, ty. Tak zuď se co, ať to zapneme, ne? Jdem na to. Musíš a nic. Musíš na to kliknout. Dobře. Tak fail už na začátku. Jasně, počkej, tak jo. A jak se to vlastně hraje? Já jsem to zapomněl. Tak šipky, jasně, šipečky. No, kurva, kam mě to spadlo? A jak se odsud dostanem? A jo, tady prostě něco vymyslím. Vidíš to? To jsem ještě nezapomněl, hlína se dá ničit i rukou, hele. Počkej. Ježiš, ty. To je myška. Trpím závratěm a asi budu blejt. No, ty vole, tady o tom mluvíš. Jo, ale zapomněli jsme dodat, že jsme si dali přece vzetí nemluvit prostě. No prděle! Ne! Saru, kurva, ne, mleč už! Říkali jsme, že budeme mluvit prostě. Musíme chránit ty malé děti od nevinnosti. Ne, to je pravda. Takže to... dětičky, zapněte se Michala a koze mou školku. Michale, no akorát vylezem sem, jo, a tady nic není. A ty mraky tam byly, ne, ty jo, mračky, hele, dej se natěžit mraky. Jo. Počkej, já to skvěle zkusím. Hele, já chci semínka. Počkej, tak je zajímavý strom, ty jo. Vždyť jo, právě, hele. Aký crazy, ty ve, úplně. Crazy strom jako my. Počkej, tady se nějak začíná sekat, počkej. Oh, sežer to. No. Tak to bylo fakt crazy. Tak to bylo fakt crazy, jo. Já jsem ti říkal, že se to bude sekat, tak ty třeba to. Vidíš to na 30 fps, co chceš? Ale ty jo. Podej mi preclík, prosím tě, reči. Už se tady seká. Ale mizí bloky. Kurva. Aha, já jsem musel koukat tu díru. Ne, to bude, aha. Neměl bych se tady zbytečně zakecávat, tady bych měl těžit. Těžit. Tak jestli tohle sleduje noč, jo, tak hele noči, nejdřív projde ten svůj klobouk a pak dodělají tady ty bugy, že nejdou těžit ty stromy, jo, vole, celkem myslíš. Jo, a k čemu pak ty stromy jsou? Když vlastně už Minecraft vlastnička vlastní Microsoft, to je dobrý říct. To je nějaká akácie? Já to vidím poprvý. Já taky. Já vím, že v kreativu něco takového to. Verzi, ale... He, určitě jste si všimli, že teďka ta hra probíhá plynuleji a že se na to dá i líp koukat a to je díky tomu, že to na tom hraju já, chápete? To je díky tomu, že mám obdělat ramku a to se ká. Tak proč to říkáš takhle? Já se tady chtěl ukázat, jaký jsem dobrý a když mi to celý... Hele, co pa to mám v kapsičkách? Jsem dobrý. Proč máš skin ženský? Já nevím. Když točím normální let's play, tak to mám chlapíka. Jo. Tak, nekecám, ale. Ty uchyle jeden. Já ti dám chlapíka. Kurva. Vrať se. Od toho ty to nepůjde sebrat, jo? No, protože džava. Jasně, džava. No, pojď ty krafťáku za strany. No. Nebude mluvit prostě. Jak nás YouTube vypne. Jo. Fakt. NSA, myslím, že to sleduje CIA. Jo. No. A ještě odposlouchám i mobily, to víš. No. Jo, to vím. No.
Já vždycky slyšel takový šumění, když jsem si s někým telefonoval, mi to bylo hned jasný. No, to je jak tam ty koblihy, víš co. Jasně, tam chroupou. No. Nejsou jediný, no. Kdo jí práci. Jasně, my si tady chroupeme mňamky. No. He, víš to, vidíš tě blok? Tohle může udělat ten Minecraft. Tam si postavím barák. Tam? Jo. Tak jo, ale to potřebuji ještě víc dřeva. Hlavně potřebujeme vodu a hodně železa, abychom si měli udělat kibítky. Udělej si... To mi bude krpat, jestli mě mám růst. Já jsem mě blbečka a vím, co mám dělat, počkej. Okej, promiň, dobrý, nezlob se. Jo, hele. Ti zažraluju úplně. Konopáš si dělat takhle? Ne. Ne, tři vedle tak sebe. Takhle. Ne, tak takhle. Tak. Jo, hele, tyjo, trefa, ale. Trefa do hnědýho. No jo. Slyšel jste to? Ha, pojď sem. Hlavně, že mi říkám, ono se to sekat bude. Ne, nebude, neboj, jde v pohodě. To je tam tak nedupaný kam. Vždyť, to neříkám, že... Ne. To je pravda. Hoho, semínka. Semínka. A jestli to je tak špatný zase na druhou stranu. Není. My jsme vlastně takový inseminátoři, když to přemýšlím. Víš, jak se přece je to, jako těhotní krát? Jo, promiň, nebudem to rozvádět. Furt myslíme na ty malý děti. Jo, ale necháme malý děti, děti. Malý děti, dětma. A jdem radši tady těžit, tyho sakra, už mi došel život. A nevím, když bojím, to nejsou žádný zvířata. Tak se udělej, začni farmaře, dej tam ty semínka. Jo, to mi to, tak tím přemýšlím teďka zrovna, ale předpokládám, že musíme jít k té vodě tam dolů. Neuděláme si tady nějaký prozatímní úkryt? Jo, to zní dobře. A ještě tam musíš dělat ten děr. Zničíme ten, tuhle tu stračku. Jestli tohle sledují malé děti, vypněte. Zase, já už nesmím mluvit prostě. Já jsem to slíbil doma babičce. Hele, vidíš ten strom? To je dobrý, to je dobrý. To je, máme schody, čum na to. Ty vole. Teď, kurva, vedle. Doháje, takhle. Tady jde, hop. A už si tady uděláme zbytek cestičky. No, vydá. No, tak a víš, štěstí se nás pouze málo. Kruci, ale tohle to je fakt nějaký úžasný svět, tohle. No tak. Skoro úžasný. Jo. I ten úžasný svět má chyby, no. No, každý ideální člověk má chybu. Bez chyb bychom nebyli lidé, že ano? Ale Bill Gates, že jo? Kdo to je? Bill Gates? Zakladatel Microsoftu, vole. Jo, tak toho maníka, s tím jsem do školy nechodil. To víš, to je, to jsme udělali, víš, to jo. Ej, starý kamarádi. No, z hospody ho znám, víš co. Jasně, to já tady znám z hospody, tak je hodně lidí. Spala toho Michaela Douglase. Jo. To je taky pěkná násoska. Okay, no, vlastně, když se to tak vezmeš, tak Bill Gates vlastně, už je vlastně Minecraft. Microsoft ten vlastní, ale... Prostě Microsoft to Minecraft to vlastně. Všechno teďka vlastní Microsoft, což je určitě super. No Microsoft to... Microsoft to je skrytý zlo, ale já to říkám furt. No dobře, spolupracuji s CIA, jo. Ne, ty spolupracuji se vším, co je proti lidem, počkej. Takže i NSA, jo. Kde je zase NSA? Tak, nějaká firma je. Nějaký... Kurva. Jo, proti lidem, spolupracuji s Andrejem Babišem, vole. Ne, to je náhodou dobrý maník. Oh, dává klobásy, jo. No, právě, mám hlad. Ty, vole. Ale Mák? Chceš kytičku? Na, dej si kytičku. Spíš růže by to chtěl, víš co, jaká romantika. Uděláme si tu romantický strom. Oh. Jde to na strom? Nejde. A tak třeba na list. A, list právě zmizel. To jde. Tak si sem dáme ten diet, víš co. A kurva. Já jsem slíbil, že nebudu mluvit prostě.
A já to taky dodržím, hele. Právě dostej. A on je křivá jak já. Koukej, hele, koukej. Křivá jak moje záda, ty. No, jak moje všechno. Křivý jak moje svědomí. No, až tak. Jo, křivý jak moje svědomí. Hele, vidíš to? Osamocená voda. Víš, co si tady uděláme? Vaničku. Yeah. Ale uděláme si tady kachničku. Romantickou koupel si udělám. Při svíčkách za večerem. Spíš při torčkách, ale... Torčka. Kurva. Viděl jsi to? Co to bylo tomu vůbec? Já nerozumím, ale... To vypadá jak nějaká dýně. Počkej. Dýně si taky můžeš udělat torčku, ne? Když tam jakoby narveš torčku. Jo. A říká se tomu Jack O'Lantern. Já nevím, jak se tomu říká. To bylo ještě v základní Minecraftu. To bylo asi první jediná svítící blbost, kterou jsme tam mohli mít. Teď už to nejde zničit vůbec. Zkus to. Zkusím. Jo, pravda, proč jsem si taky dělal. Jo, muzeum Minecraftu. Víte lidi, tak takhle to vypadalo před 20 lety. To je dřevěný. To je, když jsme začínali, tak jsme tady s tímhletím běhali. Teď máme dobu diamantovou a teď... všechno se těží diamantama. Dokonce i diamanty se těží diamantama. Už tu není, co dajívalo. Ha! Čemu zabiješ, když nemáš meč? Pazourou ne, tyjo, tady vemu. I sekra má, koukej, útoční číslo, hele. Oh. A dokonce motika nemá žádný. Aha, tady je lužička, musíme si tam udělat tu romantiku, ne? Jo, to je mák. To říkám. Růžice, tam musí být růže, víš co. Ale taky. Ale, a tahle už je taky křivě. Tyjo, teď to z něho, já myslím, že to udělal můj žaludek, tyjo. Zas takhle jelat nemáme, jo? No. Sice žerem pecníky, no. A tady papáme. Tady papáme, mě tady vykrmuje. Aby se stloustnul, já tě pak dám do pece a můžu si tě. Ty mě pak dáš. Na hraní. Tady máš tovou kostičku. Slyšel jsi to? Uhlí! Wow, ty... Ha, koukej. Sice nepamatuju, že by uhlí kdy dělal zvuky, ale... Slyšíš to? Uhlí. Jo, teď mi to došlo, jak to zní dementně. To je nějaká hlína? Nějaká... Co to je? Žula! Postavíme si barák z žuly. A nebo postavíme si nástroje z žuly a ty tu žulu pak sníme a uděláme z ní jednohlubky. Ne, to už je blbost. Hele, a tam to je určitě to? Křemen, nebo jak tomu říkají? Slída, křemen, to je hlavně z přírodopisu. Ale známý čtyřka. Z přírodopisu trojku. Hele, uhlí. A XP, jo, XP. Uhlí. A XP. Na XP ti sere bílej tesák, nebo ta vaše bílá Godzilla, nebo co to je? To je pudl, vole. Pudl, vole. Co mě vybavila? No, kdo se ti vybavil? Pochlup se tady, Davu. Davu, vole. Pěti lidí, co tě sleduje. Náhodou, minulý let's play měl, vole. Šest sklínutí. Díky mně! To jsem s tím udělal šestý. Já jsem si říkal, udělám ho, neudělám. Ale rádio, vole, má docela dost sklínutí, minulé 12. Počkej, jak můžeš rádio dávat na to, na YouTube? A to vysílám živě a pak je záznam na YouTube. Aha. To je chytrý. Dva lidi to sledovali, už ten živý záznam. Pokrok. Dva. Někdo to sledoval živě. Kolik lidí to sledovalo živě? Dva. A kolik dalo, že sleduje? A já to nevím, jo. Ne, on si tady dělám sám, tyjo. Sklidnutí tady. No, mám na jednom počítači to vysílám, druhý zapnu, ještě ten druhý notebook, tam to taky zapnu. Pouští to pod dokola.
A to zase ne, to je na tom kanálu, který mi nevydělává, jo, takže... No, ty něco vydělává? Náhodou, už mám asi 4 koruny. Pokrok, vole. 4 koruny. Který teda dostanu na konci měsíce. Počkej. Nic neříkej. Vidíš tu krásu? Tu lednost toho pohybu? Vidím, jak spadneš dolů. Yeah. To mi připomíná písničku. No není takový zvuk, počkej, kde ještě tak. Vidíš to, slyš to? Tak. Tak tam bylo špatný beat, tyjo. Tak tam se mi to trochu nebude. Dokoupele, schovat. To je tak hororový, jo. Já jsem tady z toho fakt osraný. Jo, co to je, jaký vodu? Díra v zemi, ty nemám rád. To se zakempíme. Víš, co to udělám? Dám tam hlínu. Wow. Jsem dobrý, co? To jsi nečekal, co? To jiný od vás nečekal, co? Že tam dám hlínu, co? Co? Ty jsi architekt? To se nedalo očekávat, tam nikdo nebo dá hlínu. To je já. To je ale... To se budou, za pár let se to budou učit lidi v architektuře. Když to nejde, dej tam hlínu. Jasně, nevytváříme dějiny architektury. Víš to? Jo, to jsem ti taky chtěl říct, u toho tvýho minulýho letsplaye si dělal tu vodu tím stavem, že si furt přenášel. Ale ono stačí, když máš také ty 3 bloky vody, to stačí jeden a jeden, tak už se ti mezi nimi vytváří automaticky. Tak trochu fail. No, to bylo hodně fail. Koukej, jo. Ne, to už nepůjde. Říkaj, možná ještě tady, vyvolním třetí. Ne. Tak to už je fail taky. No, to už nepůjde. Hele, co to je? To je claim? Jo, to je ten. Tady je, hele, víš co? Co z toho dělají ty cihly, no? Víš tam? Jo. Jo, to jsem taky koukal, to je jako bláze, se jsem smál. On si na to nemohl vzpomenout. Počkej. Jo, tady propojíme to s touhletou vodičkou. Chtěl by to kýbl. Možná, že někdo ze sledujících diváků by nám mohl počít kýbl. Pošlete nám ho na adresu... Kýbl. Kýbl Klatovi 1. Kýbl Klatovi 1. Prosím vás, na hlavní poštu, jo, ta vedlejší nefunguje. Jo, to je pravda, my jsme včera odpálili. Jo, nebylo to vůbec. Ne. To byl islámský stát. Jasně, všechno z islámský stát. A Andrej Babiš. Jo, Andrej, to je starý kámoš, prosím tě. To je stará, to je stará. Stará liška, liška. Až na to, že mě vyšovej. To v našich dobách, jo, to se kradlo. Jo, za ty STB. To se kradlo. Už to... Ano, povídej. Já nemůžu mluvit, když hraju. Co se stává? Ty bláho. Hele, vidíš to? Už roste. Roste naše umění. Plníme plán na 120%, ty vole, JZD tady. Já tu křivou růži sejmu, protože mě tady tak pohoršuje. Mě to má, kare. Já jsem říkal, že to je mák, ty jsi mi říkal, že to je růže. Tak co to doháje je? Jedno z... Kytička. Kopretina. Kopretina, s tou na mě nechoď. Ta pro tebe není moc dost dobrá, jo. Jak se jmenuje ta písnička? Krucina, o té kopretině. O kopretině? Já znám jenom o slunečnice. Ty jsi má slunečnicová. Ne, tak jako slunečnice každý dne. Neznáš? Ne, to jsem v životě neslyšel, to bude nějaká bizarná kapela. To nebá kapela. To jsi složil ty, že jo? Ne, to je z první republiky, vole. Proč těžím ten diorit? Diorit? Diodořiti. Tak dámy a pánové, nevíme úplně o co jde, tak na konci videa vám dáme odkaz, nebo
nějaký článek o tom, co to je. Diorit, no je, to je nějaký meteorit, ne. Počkej, zkusíme, jestli jde z toho něco vyrobit. Holo. Vyleštěný. Vyleštěný diorit. To by jeden neřek. Tak jo, těch uděláme hodně. A co teď z toho je leštěný, jde uděláš něco? Velký prd to jde udělat, tak jo. Nic z toho nejde už. No, no tak třeba dioritový tyčky. Ty vole, teď jsem slak. Hele, postavíme si z leštěnýho dioritu něco, třeba sochu. Wow. Sochu. Drajva. Když se nám odpálí, vole, JZD, tak je naše sedmiletka v prdeli, vole. Vidíme sedmiletý plán, ale s Creeperem jsme nepočítali. Ty kurvo, nebo mě tady nežádnou mě dohádí. Já mu uteču ty, hajzle. Ty hajzle. Ha, už je skoro mrtvej. Je, počkej, já jsem ještě skoro vlášť do té díry. Ta sekra má. Ne, vlastně, nesmím ho nechat explodovat tam. No, tam on se rozumět. Tam šprajcnul. Ej, šašek. Vidíš, jak jsem ho vytrolil? Já se tady dám. No to je troll. Já si chtěl překrmit pracovníka, ale mě chce zabít. Ty rasisto. Rasisto, slyšíš to? Vole, nasranej, že jsme mu nedali taky, vole. Chceš taky? Chceš ti... taky? Bouchni ty, kurvo. Já říkal, že mu máš dát ty preslíky, vole. Ne, ty ne, on to vydrží. No, je to zelený úchyl, ty, co chceš po něm? Ty, vole. Teď jsem umlátil s sekerou. To je v škole, že to není jako ve vodku, tady zmáčkni dvakrát R a on ti to automaticky běží. Jo, to je ve Skyrimu, to si pamatuju. To by bylo pěkný, mani. Půjdeme se zatím třeba, půjdeme třeba na záchod se, nebo se napít. Ne. A on zatím poběží. A pak se vrátíš ven na druhé straně toho světa. Kde to jsem? Tuču, no, tady to neznám. Toho leštěnýho bohvíčeho postavíme něco. To by mohlo být na podlahu, vole. Jo, a ještě postavíme barák. Než bychom měli udělat díru do té skály, ne? A nebo se podívat do nějaký jeskyně tam nahoře, co ty na to? Já bych si udělal dřív meč. Aha, s mečem mě dohají, když mám sekeru. Ok, ok, jenom říkám, že by tam mohly být nějaký stvůry. No. Jo, to je nějaká stvůra, ale. No, teda, jako. Počkej. Já půjdu přes strom. Tak ne, tyjo, když... No, když tomu... Osud nechtěl tomu, abych šel přes strom. No, tak nepůjdu, no. To osud tomu nezabránit. Tomu nemůžu zabránit. Ale za to ten strom zabiju a tím pádem vlastně bude náš dluh vyrovnán. Co myslíš? Dává to smysl. Já se bojím, aby se nepřišli nějaký hybridace. Telkací strom. Vy ničíte stromy. Nějaký ent přijde, tyjo. Viděl jsi pána prstenu, ne? Ne. Entové, pastýřové stromy. A vidíš to, dílo jest dokonáno. Ten pocit prostě, hele. Pěšíme, pěšíme, ale to je fakt mizerný svět tuto. Hele, další, proč jsme to nepostavili tady. Vodopád, wow, tady si postavíme. Hele, a tady si postavíme barák. Takovou vilku a zase dar. Jo, sekera na tebe, ty hajzle. Ne. Neubral mi, ne? Myslím, že ne. Aha, vidíš to? Také se na ní musí. Natěžil nám. Tady není nic. Co to je? Tam se koukej. Haha. Co to je tam na tý se? Se mi neubral, ale co to kurdy je? Mě to ten diorit. Ne. Diorit je světlo. Ne, to není světlo, ale možná, že? Já to zkusím natěžit. Andezit. Andezit? To je nějaká biologická hra, to nenatěžíš, teď to bys kabustou. Nepovídej, teď mi to došlo.
jsou fakt blbý. Ty jako, to by mi sralo, kdybychom se tady zničili krásný železo. Jo, taky, počkej, kam zmizelo to železo. Já už úplně nějaký orgie jsem měl to železo a ty tady by se zničil. Tohle, že potřebuju, že jo? Jo. Víš co? Jdem na to. Naše první železo. Wow. No, já už měl ještě díra do země, abych se první náhodou nemohl dostat, že jo? Já už jsem chtěl vyndat nějakou flašku a zapít, takže my jsme našli železo. No, místo toho, co tam asi budu muset nechat. Místo toho radši vyndám žebřík, ale... Jo, já tady, já mám trošku takový, to jsem dělal vždycky na starý dobu. Takový trošku ten, A hned si to samozřejmě pozběráš zpátky a dokonce, když to vytěžíš několikrát za sebou, tak ti z toho ještě začne vypadávat pazourek. A to se vyplatí. Horste, to se vyplatí. To se vyplatí, dostaneme ještě k tomu nějaký hrnec, jo? Hrnec? Dostaneme k tomu ještě nějaký hrnec. To je vůl. Dostanete k tomu tento hrnec a Horsta Fuxe podárek. Fuxe, on fakt se jmenuje Fux. Horst Fux, kámo, to byl můj idol, když jsem byl malý. Tvých malých dívčích let. A když jsem byl tak 5. 5. Počkej, musíme teď se dostat nahoru, jo? Kde je ta díra? No. Kde je ta díra? Tady, jo? Tady někde jsme spadli. To je něco... Je. Tady, hele. Jo, to je hladný. Jo, celý fakt lag. Počkej, on mě fakt úplně zabije, jo? Ne, myslím, že by ti to jedno srdíčko měl nechat. Jo, jedno srdíčko, to tady s tím moc nepotahám. Počkej. Tady jsem těžil ten pitomej andezit, takže musíme nechat nahoru. Běžím, no zakopno, ale jsem... Počkej, ale když vlastně nemáme co žrát, co? No. Protože tady budeme jako také skomírat po baličku. Kdo se vrátíme, ale nevím jak. Pod vodou je vždycky nejlíp. No ale proč jsem skákal sem, je vlastně, musíme tam. Hele, co je tuto? To je pampeliška. To je... Pampeliška. Pampeliška? Objev. Počkej, ale já nemám truhlu, já jsem všechno to? No. Všechno u sebe, když mi to zabije. Neměl by, jedno by ti to mělo nechat srdíčka, nebo půlku srdíčka, nebo tak. Počkej, není to špatná strana. Jo, asi jo. Půl srdíčka? Jo. To teď už koukej, jak tady někde spadnu, ale to. Ne, já nesmím spadnout. Jinak je konec tady. Shift. Chyba, ale ty musím něco tady naskládat, aby nespadl. Žulu, to je nějaká stejně nějaká hovadina. Tady určitě spadnu, o co? Tady těsním před baráčkem. A ty dneska kýne ty... Hej, kde máme semeno? Kde máme tady to semeno? Semeno, dívej se, nás mají děti, vole. No říkám, kde je tady to semínko? Ty tady o semenu, vole. Ale ne, já myslím to semeno, tady tuto semeno. Dívá se do inventáře. A nic tam není. Já, tak to bylo asi všechno. Vůbec se neroste, ty ve. Kde je nějaký čuník? To teď asi není dobrý vylez nahoru a schánět nějaký maso, co? Já bych nahoru moc nelesnul. Nebo si uděláme truhlu na skále, my to tady všechno. A když nám tady může někdo obsadit tu naši výřivku. Jo, to je pravda. Víš, že takhle uděláš? Furniture. Pets. Sypej to tam. Ale teď koukej, jak uděláme kýbl. Nejde třeba vypálit z pampelišky nějaký jídlo. To jsem to nikdy neskoušel. Ale teď to běží na 60 fps. No protože tam jen stojím a nic nedělám. No ale i tak, je to pokrok. Odmysli si od toho tunelu a takhle rychle mi běžela nový Assassin.
Tu lhvičku jsem chtěl, že jo? Jo. Tak vydáme někam, tak to schováme. Jo, nebudeme otevřít. To je dobrý krytí, ne, když to tam nezavadíš. Necháme si základní hovadiny, trochu z dřevíčka, kdyby náhodou. Já ještě kouknu na čas, abychom stihli. Jo, jo, dobře, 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 dobře. A teď si porozlínem se po něčem k jídlu, papání. Aha, já tady mám budíky. Nejde vám mobil, aha. Máme 5 minut, tak já bych to ukončil asi. Máme 5 minut, Pak může pokračovat, ale já bych nám ve 3 musíme vysílat už. Fanoušci ubijou. Ty dva fanoušci. Ty dva lidi. Ty dva fanoušci, který se na to dívají živě. Jo, dobře, no tak jo. Abychom je nenaštvali, nebo ty dva mu počítače, víš co? Dobře. Ale ono tu fakt není nic. Já mám v plánu, asi ten svět zrušíme, neuděláme nějaký jiný. No, nebo ho necháme běžet a počkáme, až se udělá to obilí. Počkáme, až se udělá to obilí. To bude chvíli, já se si hrát kaktus. A teď tomu nechoď k němu. Já to znám, to víme. Tak jsem vždycky zabíjel gasty. Jsem se chtěl k tomu běžet. Je z toho něco vyrobit? Ne. Mám pocit, že to nemá smysl. Ty můžeme ještě spáchat sebevraždu. Rituální sebevraždu? Ale harakiri. Tak jo. Plastovým nožíkem. Plastovým pazourem. Tak si uděláme nějaký jiný svět, ale to je strašný. Počkej, než se zabiješ, tak dej to, ne. Ne. Ne, krucinál, cohle, co děláš? Tak, aby to bylo jako Ještě ten druhý potom. To je trochu fail. Počkej, tak já mám nápad. A i zabít se nedokážeme, ty vole. Jo, počkej, takhle, odsaď. A ten kaktus. Mrtvola, konec hry. Tak jsme umřeli, dámy a pánové. Ahoj. U dalšího let's playa. Osečávou. No jo, tak čau.